Kdysi dávno byl jeden pes. Kdysi dávno byl jeden pes. Vši na jeho zádech chystali ples. Časem tam dorazili i hyeny a pošťák Pet, aby oznámil, že přijíždí Mickey Mouse. Mickey Mouse má ošklivý haus a vně je muzeum. Hezký jako každý muzeum. Tam ostatky Štěpána VI. Dlí do hlíny neprdí. Andělíček rozkochaný na smetišti sedí. Andělíček rozkochaný na smetišti sedí. Budigárdi smetiště divně na něj hledí. A následně ho zbyli a jako psa skopali. A proč na něm neskákali? Kde je ten batoh? Přece tamhle je baťoch. Ten dává světu smysl. A princezničky korále, co postrácela na bale, to smysl nedává. Teď je noc, zítra bude ráno. Teď je noc, zítra bude ráno. Několik hodin už mám zaspáno. Učitelka už z nás nemůže. Prosím, ať nám někdo pomůže. Ať je to zombie, doktor, politik, či kostra bez kůže. Žena, růže, píseň, kost, už dost. Pícha, pytel, pisk, můj oblíbený záporák je Wilson Fisk. Fisk je pyšný pytlák a není to kamarád. Můj počítač mi zničil králík. Můj počítač mi zničil králík. Z počítače koukal smajlík. Koukal se tak záludně, až zamotal mi hlavu obludně. Dokonce spadl jsem na zem nešikovně a rozplácl se. Když sápal se z domu, spadl do lomu. Krok a jeden skok přes potok. Krok a jeden skok přes potok. Prase chrochtá, chroch, chroch, chroch. Kytky hezky voní po ránu, jako vždy voní hezky. A když jsem učil Napoleona česky, získal jsem tím ránu pěstí. To nebylo štěstí. Slávu jsem také nezískal, ale na flétničku jsem si zapískal. Dobrý den, přicházím k vám každý den. Dobrý den. Přicházím k vám každý den a vím, že bude teplo a hezky, a proto si vezmu trenky, které mi zpevní pas, dostal jsem jen hnusnou mast, kterou bych ani nechtěl ukrást. Darovat, vyměnit ufony z mást a naučit ty vetřelce třídit plast. Šmoulové šli v neděli na nákup. Šmoulové šli v neděli na nákup. Uviděli nejmodřejší šmodrůvky, které kdy viděli. A pak se z toho zbláznili. V Praze v akvaparku koupu se rád. Mídlo je můj kamarád a voda je můj nepřítel. I když jsem si myslel, že je můj nejlepší přítel. Lustr visí ze stropu. Lustr visí ze stropu, já ho pozoruji. Jak z pusy do nosu kráčí, toho vínko bílé ptačí. Letělo na hlavu lidskou, přestělo k vysokému domu. Spadlo dítě z vrtulníku, otevře padák a volá čau maníku. Když už všechny listy opadaly, dostal jsem dobré nápady. Když už všechny listy opadaly, dostal jsem dobré nápady. Hlavně jenom, aby neumřel žízní a hlady. Páč měl v řeznictví kamarády. A jeho nejlepší kamarád kmotr Petr, který pepřil vepře, pak mu zbyl jen kousek pepře. Světlo už zhaslo a sklo mi prasklo. To tenkrát v hospodě pivo jsem měl. To tenkrát v hospodě pivo jsem měl. Už vím, co dál, ale nedá se to popsat. To bych to prospal, snědl, vyblinkal a rozmazal. Taková to byla krása. To jsem si přál, když mi vypadla řasa. Jsem jen kus masa.